knihy Martina Lutera nechť jsou odsouzeny a spáleny. Kdokoliv, kdo bude spochybňovat a napadat jeho exkomunikaci a odsouzení, bude vystaven hněvu všemocného Boha a apoštolů Petra a Pavla. Amen. Se v Římě říká papežská bula. Je to edikt papeže. S takovou nicotností se dá udělat jen jedno. Jo, nakrmte oheň. Nakrmte oheň kanonickým právem. Nakrmte oheň každou lží. No tak, nakrmte ho, nakrmte oheň. Přesně tak, nakrmte ho.